A poslední věc je oceňování dlouhodobého majetku. Jak se oceňuje dlouhodobý majetek? Zkuste mi vysvětlit nebo vyjmenovat, jaké jsou způsoby oceňování dlouhodobého majetku. Tak, no, za prvé, posuzovací cenou, to je, když budeme nakupovat nebo posuzovat dodavatelským způsobem. No, takže můžete si vybrat. Reprodukční cena, to je kdy například, to zná odhadem znalcem a nebo vlastními náklady. Reprodukční cena neboli odhad znalcem bude například, když budeme vkládat majetek do společnosti vlastními náklady, když ho budeme vytvářet majetek vlastní činnosti. Zkusme se zamyslet na tu posuzovací cenu. Jak byste vysvětlili někomu, co je to posuzovací cena? Veškeré vedlejší náklady, které s tím posuzením souvisí. Zkuste nějaké vyjmenovávat. Takže doprava, pojištění v té dopravě, montáž, co ještě? Clo, ještě něco? Co takové náklady na zaškolení obsluhy? Jsou součástí ceny, anebo nejsou? Co myslíte? Takže budeme mít za chvilku tam video, kdy jsme posadili kopírovací stroj. Druhý den přišli pracovníci od dodavatele a zprovoznili tu kopírku. A varianta 1 je, že tam provedli opravdu jenom montáž té kopírky, to znamená ty jednotlivé moduly dali do sebe, aby to bylo funkční. V tom případě tento výdaj byl by součástí posuzovací ceny, anebo by to byl jednorázový náklad. Kdyby zprovoznili jenom tu kopírku. Součást posuzovací ceny. Varianta druhá, ti pracovníci sedou za kolegyněmi na studijní, na sekretariát a teď jim vysvětlí, jak mají obsluhovat tu kopírku, neboli bude to zaškolení obsluhy. Bude to součást posuzovací ceny, nebo nebude? Nebude. Takže v tom se shodneme. Když provedli montáž, je to součást ceny, když zaškolili obsluhu, tak nebyla. Zkuste mi vysvětlit, proč montáž ano a zaškolení obsluhy ne. Zkuste vlastníma slovama to vysvětlit. Ano. Souhlasím, takže když to ještě zkusím s jinýma slovama, ta montáž vlastně je, která se týká samotného stroje, ty výdaje, kdežto, když budete mít zaškolení, to se týká těch zaměstnanců. Je to tak? A v tom případě ten daňový dopad bude jaký? Když je to montáž, bude to součástí ceny, tak do nákladu to budete dávat ve formě odpisu. Když to bude zaškolení obsluhy, nebude to součástí ceny, tak do nákladu to dáte jednorázově. Tak to jsme potěšili s tou hranicí 40 000, já jsem teď pořizoval za 39 000 kopírků. Takže můžu teda dát rovnou do nákladu. No, radíme brzdí. Měl jsi nějaké vedlejší výdaje? Co jsou to vedlejší výdaje? Vedlejší výdaje jsou všechny výdaje, co jsi zaplatil s pořízením kopírky. No, vím akorát, že tam byli chlapi něco instalovat. No a kolik to stálo? Předpokládám, že to nedělali zadarmo. Ne, tak kolem 3 000. No vidíš, a to bylo tím pádem víc jak 40 000, takže to nemůžeš celkově dát do nákladu, ale musíš to postupně odpisovat. Ale nás to běží, že dá se třeba stopit ten doklad. Se zbláznil. No to nemůžeš, teď by ti ty peníze chyběly v pokladně. No tak jak my to teda vyřešíme, já bych si tu kopírku baru chtěl dát do nákladu. Tak zeptáme se pana Bartuška. Pane Bartušku, teď prosím vás za námi potřebujeme pomoct. Dobrý den. Dobrý den. Co řešíte za účetní problém? Radim si koupil kopírku, kterou chce dát přímo do nákladu. Ona sice stála 39 000, ale jsou tam i vedlejší výdaje. No nějaká instalace ještě. No a řekni, kolik stála. 3 000. No, tak pokud instalace stála 3000, tak to musí být součástí kopírky a to nejde do nákladu. Bylo to skutečně instalace, nebylo to zaškolení? No jaký je mezi tím rozdíl? No, zatímco instalaci musíte připočíst k kopírce, tak zaškolení můžete dopřít do nákladu. A když teď nad tím uvažuju, tak možná to bylo zaškolení.